snáší a co z něho vyrůstá. Na tom dítěti se to projeví hned, to se stává agresivním, nebo se stává bázlivým, nebo nějak jinak deformovaným, anebo je normální. Ta výchova přesto funguje dál. Tam jediné, k čemu může ego většinou dochází, když žena se vdá po druhé, tak by v té rodině měl by už ten muž, který je její manžel, nějak být tou hlavou rodiny. A tady zasahuje ten otec a máme rodinu s dvěma hlavami jako ruský. No, otec ho nezná hlavu rodiny, ten zná mateřskou péči a otcovskou výchovu. Hlavu tam neurčuje, protože... Dobře, a výchova. Dva otce mají... Občany, kteří jsou rovnoprávní, či není žádná hlavu. Ale to porušuje vědecké principy, bude to oba jedno tělo, prostě to nejde. No, oba jedno tělo jsou. Ale otázka, má jednu ženu, která pečuje, a dva muže, které vychovávají, a nemusí to být stejná výchova. Pozor, když dítě přijde do školky, nebo do jeslí, nebo do školy, tak ty vychovatel má 10. To je vychovatel, to není důležité v porovnání s otcem. Ale když berete, že má dva otce, tak mají dvě matky pak. Ne, zatím bereme dva otce a jedna matka, zatím aspoň. Pozor, ale ta partnerka toho otce, ta se k tomu dítě bude chovat jak? Bude o něho pečovat. Podívej se, péče nebude zbytečná. Dvě výchovy, které mají jiný směr. Já se ptám, kdo bude určovat směr výchovy dítě. No, o směru výchovy jsme si tu něco řekli, jo. Takže oba dva vychovatele by měli sledovat směr k té svobodě, ta výchova musí k té svobodě. To je čokedy. A pokud by ta výchova šla nějak jinak, tak už se to na tom dítě projeví a už to zasahuje spoluobčan. Může to žalovat. Peťo. Tak a kdo bude na čije straně, ne, na rodného otce nebo toho, kdo vychovává? Oba dva jsou povinni vychovávat správným způsobem, ke svobodě. Takže může žalovat jeden druhého, že ten nevychovával úplně sám. To se dá velice snadno zjistit s tím, na tom, s tím dítětem, člověk, který je trošku psycholog, jo, nemusí být studovaný. Stačí s tím dítětem chvíli mluvit a nepoznáte, jak je to. Svobodě, to je klišé. Stejně, já se omlouvám, já jsem to pochopila tak, že vy budete říkat, co lidi smějí a nesmějí. Já jsem pochopila zle, já jsem pochopila, že určitě. Já tady nebudu. Jenom kdyby se, identifikoval, co pochopil, co, s čím se stotožil. Nic jsem nerozuměl úplně. Že milovat mohu to, s čím jsem se stotožil. S čím jsem se sjednotil. Ne, to neřešeno nebylo. Prosím, milovat se učíme to, co k nám navázalo vztah. A já říkám svoji teorii. Já takhle. No? Já myslím, že to je to jediný slovy to ty. No tak samozřejmě, takhle teorie velice krásně může fungovat, já už si zopakuju, abych měl jistotu, že se mu nepoplet. Milovat můžeme to, s čím jsme se stotožnili.
Ano. V podstatě... To je dokonalá teorie pro Lido Žerouty. Lido Žerouty. Pro co? Lido Žerouty. Lido Žerouty. Lido Žerouty. Jo? Až ho zežereš, tak se žereš. On se stotožní s tou milovanou bytostí, tím ji už sežere. A starý se jim jim dělal dva. Ale to je deuterom, aby mu napsali nejlepšení. Bacha na filozofii, jo, tam musíme našlapovat. A stokrát se zmýlíme, než najdeme jenom vždybíček pravdy, a milionkrát se zmýlíme, než najdeme pravdu celou. A tu nenajdeme během jednoho života, a k tomu potřebujeme řadu reinkarnací. Tak třeba potřeba další 10 inkarnací, ale tohle v pozorování života by takhle vychází. Vy ještě projdete v budoucích životech žaludky a mnoha, než pochopíte, že nemáte pravdu. Nevím, dost to jako zkazujete, ale je to otázka zamýšlení a pozorování života. Jasně, chcete to ještě promýšlet. To je filozofie, já z vlastní zkušenosti můžu tady říct, jo. Prostě usilujte se o to poznat Krista. Usilujte se o to. To je něco, to je možná to, nebo určitě to hraje na notu toho stotožnění, protože existují dva způsoby návratu k Bohu. No. Jeden je takzvaná nirvána. Opisuje to Ramakrišna jako panenku ze soli, která vstupuje do moře. Jo? Co se s tou panenkou stane? Rozpustí se to. Panenka přestala existovat, ale vrátila se jako sůl do moře. Čili rozplynutí v nirváně. No? A pak je druhý návrat k Bohu. To popisuje Evangelium jako návrat ztraceného syna. Že vstoupíte do toho nirvány, do toho moře, ale nerozpustíte se, zůstanete individuální. Čiže dnes to moře vás nesežere jako ten lidokrát. To je princip duše, která je nedělitelná. No, ta duše opravdu potřebuje projít mnoha reinkarnacemi, aby nestratila svou osobitost, ten nirváně, jo? To je mnohem složitější tady toto. Takže jsou dva návraty, jo? Ten východní, u těch jogínů a tak dál, rozplýňte se, ten západní nerozplýňte se, vraťte se ke Kristu v těle. Následujte Krista, čili v těle, nerozplněte se. Nechteli, já jsem se něco jiným tě zeptat, ale ještě teda teď k tomu, jak se ale ta vychová, jak se když zůstane ta individualita, tak jak tam to spojení s tím vším ostatním navážíš? A tady není tam ten rozpor mezi tou zůstat, že když to zůstane jako individuální, ale to rozplnití je takové to navázání. To máte to jako Jan Vejmu, tak to říká dohromady, anebo jako Levniska, to je všechno zvlášť, ale je to spojeno s tou novou právou. To nevíme, dáme rád mluvit. Takže se tam, zůstane zachovat to oddělení těch dvou složek, ale že se z toho chaosu... A současně jsou spojení, jsou oddělení a současně spojení. Je tam někdo ten spojovací bod? Ano. Že se rozplynu, ale spojím se přes ten bod. Tak. Máme to právě na tím naším logu, ukáž tam ty prostředí ruce. Michelangelo to krásně namaloval na stropě Sixtinské kaple jako stvoření Adama. Musím to verze vybavit. Máme takovou logu, ale to se mu to nedaří. Tam ten Bůh prostě na tabu verku k Adamovi a ty prsty se nedotýkají, je tam škvíra mezi nimi. Tak jako ta nová vrána, jo, ale ten kontakt je na vás, protože i když se dotkli, tak ta povrata spára je, jo, jenom otázka, či má, já nemám mě. V obou případech je o kontakt, Michelangelo to odstavuje trošku, aby bylo patrné, že tam je ta spára. Protože ta spára, když má míru, tak se to zdá být kontakt, jo, ale když uděláme kontakt, tak ta spára tam všechno je, ty prostě nesvrstvo. A navíc, protože to mistr, tak respektuje tvar a formu. No. Lidské tělo je skutečně kvůli na svém povrchu poskládáno z tvaru a forem. Formu zastupuje, jako je to zobrazeno tvarem, ale zastupuje to formu tehdy. Všechny orgány našeho těla zastupují formu, pokud je můžeme nějakým způsobem uzavřít. Tlaň. No. To je vnitřní forma, i když otevře. No. Hřebet ruky je tvar. Předek nohou je tvar, jedna strana je forma. Forma je prsa a ruč a prostě, protože se mu
tvar. A tak je to prostě u všech orgánů tělesných. Tvář, to je tvar. To vzadu je forma. A obráceně, ne? A ještě? A teď obráceně. A tak to naznačuje ten Michelangelo, že ten Bůh se dotýká formou, ten polštářkem prstu, toho součadlaně, a ukazuje jakoby na necht toho, čili na hřbet ruky toho Adama, jo. Tvar a forma. A ještě se tam musí zachovat ten princip, jak jsem se včera ptal, že tam musí být asymetrie ve velikosti, která naznačuje to, že se něco menšího, tak to dotýká toho většího. Takže tam má ještě zřejmě význam tady to, že já jsem ta menší smyčka velení skáty, která se takhle dotýká té větší smyčky, což je ta reprezentace vztahu. Tak, či to menší stupňování je větší a to reprezentuje ten Adam, ten nástupní malý, jo? A ten Bůh, ten jakoby vystupuje, on tam není zobrazen celý, ale v nějakém vlajícím plátně. A tady to máme, tady jsme si udělali fragment, jo? To je ta ruka Boží a to je ruka Adamova. A všimněte si, tady to spáry a tady poštář, prosím, to tady hned, jo, to bude ruky. A to tady nic nám jasně, to je poštář? Tvoje forma. Poštář, tlaň je forma, hřbet ruky je tvar. Či ženský princip a mužský princip. Či tady naznačuje něco o tím stvořiteli, že je to ženský princip. Jo, i se vydává za muže. Ale myslím, že to bylo včera, jsme o tom mluvili, že skutečným stvořitelem je ta spára, pružnice. Což je absolutní forma, absolutní ženský princip. Víte to vyjádřit slovy k věčnému ženství zpěme výš. Český herec Miloš Kopecký to parafrázoval slovy k věčnému ženství zpěme výš. Máme průvodník, jo. Takže potom, to je prostě, ten Michelangelo by tak geniální v tehdy době, že to do té malby dokázal zadat, vůbec renesanční umění je v tom směru. Má úžasnou výpovědní hodnotu, tak jako ty biblické pohádky. To jsou neskuteční pravdy, které jsou tam zakódovány a nikdo jim nerozumí, nikdo prostě je nedovede popsat. Takže to je takové další poslání v tom oboru umění, umět tu renesanční malbu jako vysvětlovat, je to krásná věc, zabývat se tím. A mimochodem jsem to zapomněl říct, že už samotný proces výchovy, samotná výchova je umění. Je umělá. Není přirozená. Přirozená je péče, a výchova je umění. Takže ten vychovatel je ten stvořitel. Je to v podstatě ženský princip formy. Proč je u muže to vychovatelství? Protože muž má fyzické tělo mužské, žena ženské, ale to, co oživuje to tělo, etérické tělo, má muž ženské, to je to, co myslí, to, co tvoří. A ženský a žena mužské. Ale i na tom principu, teda ten vztah, když teď budeme jako člověka a Boha, tak od Boha jde ta péče a z člověka jako jde ta výchova, když to trošku jako předmět. Ne, já jsem to řekl, že Bůh je ten vychovatel. Přečtěte si všechny náboženské knihy, tam všude ten Bůh pořád trestá a vychovává a podměňuje a on je ten vychovatel. Jo, čili on je představitel v tom principu, i když je ženským principem. No, to spíš péče, že on jako... Ale to není fyzické tělo, to znamená na úrovni té psílové, jo? Ale není to spíš tak, že jako na lidské duši je výchova, aby on jako se vychoval a od Boha má jenom tu péči o to, aby přežil, aby... Péči, samozřejmě tím, že je stvořen svět, tak ten svět nám poskytuje to, co je předmětem naší péče, ovoce. Tak, už je to ta péče. Mužská péče je příroda. Jo? A člověk se vychová. Ale ta příroda už je tělesná, jo? Proto je ženský princip přírody. Jo? To už je ovšem tělesná záležitost. Ta péče je příroda jako tělem, tak jako žena. Tak to myslím. No. To je stvoření. Či eterické tělo té přírody, když jsme byli schopni ho vidět, všichni ho znáte, ale nikdo nevíte, že je to eterické tělo. Zkuste si týknout, jak se to eterické tělo zemní koule přírody. No nebo zlete, jsou to gravitační síly. To slovo gravita, gravitační, plodné, že jsou plodné. Takže ten ženský princip,